až doplavete, rychle se převlečte, zahřejte, rozcvičte, ale neutečte, budou diplomy. Takže přeju všem pěkný zážitek a do toho. To je si to prostě dovolíš. To už není prdel, ale... To je číslo. Jedem, dáš. Letos plavalo 39 plavců, někteří to vzdali teda, že se omluvili kvůli nemoci a podobně, někteří se neomluvili, ale při tom mrazu, co byl přes noc, tak já jim to osobně nemám za zlé. A třeba příští rok se někdo ještě přidá.